když nejdříte, tak je roztrhne. Aspoň si to tak bude pamatovat. Začulo. Ještě starýho pána. Jo, těho důležité. Ježišmarja. Ježiši, a co ty myslíš, že tě bude dělat? Je to žeratý. Ten kucel není blbý, že jo? On ví, že když se hne na záda, tak ten druhý pochopí, že na ní nechce útočit, na těch zádech, takže si chce hrát, jo. To přijde, kdyby se chtěl mazlit, jo, že Přesně tak. Píškote, řekni, co vy to ze mě děláte? Už to zaponou. Píšu, co děláš? Ten bez mu nedá pocit. Píško, ty nechce hrát. No jo. Tak teď vypadá Píškote opravdu jako, že se ti to nelíbí. Píšu, ty jsi štrlo. Hlavně neskákej nahoru. Píškote, ne, Píškotku. Ale neuteče. Běž, trtlo, nech to. To se zná plná takhle vzduch. Píšu. Chtěl nafilmovat, jak chtěl zežere? Naposledy, jo, poslední fotka. Velký kucel. No jo. Tak už jdi.